Milí studenti, v tuto chvíli budeme dále pokračovat v našich aritmetických operacích. Už víme, že naše aritmetické operace probíhají v osmibitových registrech a budeme se bavit o odčítání. No, existuje obecně několik metod toho odčítání, ale naše mikrořadiče budou využívat tu metodu, která je hardwarově nejjednodušší. Podívejte. Samozřejmě existuje speciální hardware, kterému se říká odčítačka, a ta odčítačka pracuje asi na podobném principu, který znáte zase ze základní školy. To znamená, začínáte odčítat vlastně od nultého řádu, přenáší se výpůjčky a tak dále. Pro naše mikrořadiče by tato odčítačka byla poměrně složitá a zbytečná. Nám se hodí, vlastně pokud budeme moci využít už stávající hardware. Vy víte, že součástí aritmeticko-logické jednotky je sčítačka. O sčítání už jsme se bavili a pokud se nám povede najít nějaký postup, který bude převádět odčítání na sčítání, no tak ušetříme tedy poměrně velké množství transistorů a tím pádem ten mikroprocesor zjednodušíme, můžeme tedy zmenšit jeho cenu a zmenšit i jeho proudovou spotřebu. Tak, ta metoda, která bude převádět odčítání na sčítání, se nazývá metodou dvojkového doplňku. No, je tady asi několik nových pojmů a vám v tuto chvíli určitě není jasný ten dvojkový doplněk. Takže dříve, než přejdeme k této samotné operaci, vrhněme se na dvojkový doplněk. Co to vlastně je dvojkový doplněk čísla x? Tady opět teda mlčky podotýkám, že číslo x je číslo přirozené v rozmezí 0 až 255. Jestliže vezmeme číslo x, já jsem si tady vybral libovolné nějaké náhodné číslo v tomto rozsahu, tady vidíte příklad a hledám jeho dvojkový doplněk. Prosím vás, opravdu to není nic těžkého. Ve dvojkovém doplňku zaměňujeme ty původní číslice za jejich doplněk. To znamená, když si uvědomíte, že v binární soustavě máme jedničku a nulu, tak vlastně doplňkem té jedničky je nula a doplňkem té nuly je jednička. Zdůrazňuji a upozorňuji, že při určování toho dvojkového doplňku k číslu x neděláme žádné přenosy. Čili skutečně postupujeme řád po řádu, klidně bychom mohli vyjít i z té druhé strany, mohli bychom začít od toho nejvyššího řádu, mohli bychom začít od prostřed, ale já jsem zvyklý vlastně začínat od řádu nejnižšího, takže jdu od nejnižšího řádu toho čísla x a kde vidím jedničku, píšu nulu, takže tady bude místo jedničky nula, tady bude opět nula, místo nuly píšu jedničku a tímto, skoro bych řekl, až tupým způsobem vytvořím doplněk k tomu číslu x. Takže doplněk čísla 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1 je 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Tak, skutečně si všimněte, že zde opravdu není žádná těžkost, nejsou zde žádné přenosy, jenom v tom původním čísle zaměníte jedničky za nuly. Tak, my už bychom doplněk vytvořit uměli, to opravdu není těžké, ale zeptejme se, k čemu to je dobré, proč to vlastně děláme. Tak, já ta čísla mám napsaná takhle krásně pod sebou a pustím se do jejich sčítání. Takže beru například zelenou barvu, abych odlišil výsledek a ptejme se, čemu se bude rovnat číslo x, když ho sečteme s jeho doplňkem. Já už prosím vás tady nezdůrazňuji, že jde o doplněk dvojkový, to se asi rozumí samo sebou. Takže 1 plus 0 je 1, opět 1, zase 1, 0 plus 1 je 1, a tak to budu pokračovat.
No, pokud to stále nevidíte, tak si uvědomte, že vlastně sčítáme řád po řádu, pravidla pro aritmetické sčítání už znáte a připadají nám tady do úvahy pouze dvě možnosti. Můžu sečíst buď 1 plus 0, nebo v tom daném řádu můžu sečíst 0 plus 1. Nic jiného tady nastat nemůže, rozhodně nemůže být 0 tady i 0 tady, nebo jednička tady a jednička tady. Takže bez velkého rozmyslu já vlastně můžu všechny byty vyplnit jedničkami, no a byt carry bude samozřejmě nulový, tady žádný přenos nenastane, to znamená, pokud sečtu x s doplňkem x, tak dostanu ve výsledku samé jedničky. Takže toto, co jsem dal teď zeleně do této svorky, je výsledek a ve výsledku jsou samé jedničky. Takže přicházíme k docela zajímavému tvrzení. Můžeme ho zobecnit pro osmibitovou aritmetiku a můžeme říct, že jakékoliv číslo x sečtené s jeho dvojkovým doplňkem je rovno samým jedničkám a samé jedničky jsou našich 255 dekadických. No, asi tušíte, že to platí pro jakékoliv číslo x, ať sem dáte 0, 1, 78, 153, výsledek bude pořád stejný, ale k čemu nám tento vzoreček je? Zkusme zavzpomínat na to minulé video. Tohle je jakási rovnice. A já na obě strany rovnice teďko přičtu jedničku. Takže postupuji podle pravidel matematiky. Na levé straně bude x plus doplněk x plus 1 a to se rovná 255 plus 1, ale my víme, že 255 plus 1 je v té naší osmibitové aritmetice 0. Asi bychom někam stranou mohli napsat, že carry se nastaví do jedničky, ale to nás teď příliš nezajímá. Takže je před námi docela zajímavá rovnice. X plus doplněk x plus 1 dává nulu. No, určitě se zeptáte, k čemu je toto dobré. Já to potrhnu, tak toto dám ještě do rámečku, protože se na to budu odkazovat. Tak, představme si, že jdeme na naše odčítání a je před námi úkol odečíst dvě čísla, čili vypočítat a méně b. To není nic neobvyklého a nic těžkého. Já si můžu představit, že to a minus b je vlastně a plus minus b. Znovu říkám, že odčítání chci převést na sčítání, protože odčítačka se mi nelíbí. Odčítačka je pro ten malý mikroprocesor zbytečně náročná. Takže udělal jsem úpravu, kterou určitě znáte, ale nejsem si jistý, jestli teďko si tyto dvě tvrzení jste schopni dát dohromady. Skutečně odčítání jsem převedl na sčítání, ale je tu malý problém. Co je to minus b? Jak mám vyjádřit minus b? Jdeme tedy do té horní rovnice. Vidíte, že libovolné číslo plus jeho doplněk plus 1 se rovná 0. No a já tady od této rovnice můžu to číslo v mém případě x odečíst. A teď už je to zajímavé. Teď už máme vlastně na pravé straně minus x, čili pokud nebudu brát x, ale vezmu jiné číslo b, tak můžu tvrdit, že minus b se rovná doplněk b plus 1. Tak a všimněte si, že tento závěr, který se prakticky neliší od toho červeného, je tady skutečně jenom, jde jenom o odečtení čísla od obou stran rovnice, dosadím sem. Čili přicházím na to, že a minus b se rovná a plus,
A místo minus b tupě opíšu doplněk b plus 1. Tak. A tohle z toho, co jsem teď napsal, je velmi důležité. Všimněte si, že odčítání, pro které nemáme a nechceme konstruovat hardware, přechází na sčítání. Malou nevýhodou je, že to sčítání se tady objevuje dvakrát. Jednou přičítáte doplněk B, po druhé přičítáte jedničku. No ale to nevadí. Víme, že ten procesor pracuje vlastně sekvenčně a jednou sčítačkou není problém provést to sčítání vícenásobně. Takže já tento závěr napíšu do rámečku. Napíšeme si vlastně vzniklou rovnici, vzniklý poznatek. Tvrdíme, že A minus B je A plus doplněk B plus 1. Tak.